Kde jste přišli k těm vašim jménům? Máte krásný jména. Já teda taky mám krásný jméno. Já jsem ten Klem Prda, jo? Ale vy máte... Hele, ty jsi... Olík, já myslím, že jsi Ženíčka. A ty jsi Olík. A ty jsi Pepík. Ne, já jsem Kája. Kája, hele, kde jste k těm jménům přišli? Když jste se narodili, a kdo vám je dal, kde jste je vzali? Jo, maminka s tatínkem. Hele, já myslel, že přijdete do nějakého supermarketu a řeknete, dobrý den, já jsem se zrovna narodil a já bych se chtěl jmenovat Honza. A nebo, dobrý den, já jsem se zrovna narodila a já bych se chtěla jmenovat Alenka. Tak to nebylo teda. No ale maminky a tatínkové vám vybrali moc a moc krásný jména.